Dobrý den. Tématem dnešního výkladu je kapitola zvaná Zesilovače. Zatím jsme se bavili o dvojbranech obecně, tedy připomeníme si, že dvojbran je obvod, který má vstup a výstup. Dále jsme probírali pasivní dvojbrany nazývané filtry, nebo kmitočtové filtry, což byly dvojbrany jejichž zesílení a zisk bylo závislé na frekvenci. Nyní se podíváme na další typ dvojbranů a tím jsou zesilovače. Zesilovač je dvojbran, který má vstupní napětí U1, výstupní napětí U2 a zesílení A, tedy napěťové, proudové i výkonové. Ale aby nám fungoval, aby zesiloval a nebylo to perpetu mobile, tak jej musíme napájet. Takže bude mít ještě nějaké napájení UC stejnosměrné napájecí napětí. Takže on je to ve skutečnosti trojbran, ale my budeme, před, budeme si předpokládat, že napájení je vyřešeno správně a tudíž ho nebudeme uvažovat při zkoumání těch přenosových parametrů, takže pro nás to bude dvojbran se vstupním napětím U1 a výstupním U2. Takže si připomeneme, které parametry zesilovač má. Je to dvojbran, takže bude mít stejné parametry, jako mají všechny dvojbrany, to znamená AU, AI a AP. Dále bude mít tedy zesílení. To napíšu opačně. Zesílení napěťové, proudové a výkonové. Vypočte se stejně jako u každého jiného dvojbranu. Napěťové je U2 lomeno U1. Bude mít parametr, který se nazývá zisk. Malé AU, jenom si připomeňme, je to 20 logaritmů z absolutní hodnoty velkého AU. Dalším parametrem zesilovače bude kmitočtová charakteristika, což víme, že je funkce závislost A AU jako funkce frekvence v logaritmických souřadnicích frekvence. Na rozdíl od filtrů, kde ta kmitočtová charakteristika byla záměrně nějakým způsobem vytvarovaná, to znamená některé frekvence potlačovala, jiné případně zdůrazňovala nebo propouštěla, tak u zesilovače jaksi ideální kmitočtová charakteristika by byla charakteristika taková, že to všechny frekvence zesílí stejně. To znamená, byla by to vodorovná přímka. Reálná charakteristika Samozřejmě taková není. Reálná charakteristika vypadá tak, že máme nějakou dolní mezní frekvenci a nějakou horní mezní frekvenci, kde pokud by tady dle někde byly minus 3 decibely, pardon, ne minus 3, ale minus 3 decibely oproti středu pásma, tak tohle to je FD, dolní mezní frekvence, a FH. A rozsah, takzvaný kmitočtový rozsah, potom by byl interval F, Pokud by ten zesilovač měl zesilovat například zvuk, tak by minimální rozumný kmitočtový rozsah byl od 20 Hz do 20 kHz. Z jistých technických důvodů ty rozsahy bývají podstatně vyšší. Pokud by to byl zesilovač pro třeba vstupní zesilovač pro Wi-Fi, no tak ten rozsah tam bude v nějaký úzký, okolo 2,4 GHz od něčeho po něco. Kdyby to byl širokopásmový zesilovač pro, pro televizní vysílání DVB-T2, tak by to bylo někde od 460 po nějakých 700-800 MHz ten rozsah toho zesilovače. Pokud by to byl kanálový zesilovač, no tak by jeho rozsah byl jenom v šíři jednoho televizního kanálu. Takže tak mitočtová charakteristika může vypadat naprosto různě. Není problém postavit i zesilovač, který doleva nebude mít dolní mezní frekvenci a půjde až vodorovně až do nuly, která je na logaritmické stupnici v mínus nekonečnu a bude končit pouze vpravo. Tak, takže to je kmitočtová charakteristika. <coughs> Dalším parametrem zesilovače je vstupní a výstupní odpor. R in, are out. S tím, že samozřejmě v reálu to je vstupní a výstupní impedance, ale zjednodušíme si to, budeme tomu říkat vstupní a výstupní odpor. A teď přibývají parametry, o kterých jsme se u dvojbranů ještě nebavili. Čili tohleto všechno známe z obecných dvojbranů. Zesílení zisk, mytočtová charakteristika, vstupní a výstupní odpor. Dalším parametrem zesilovače je... Odstup rušivých napětí, kde rušivá napětí jsou šum a brum. Brum je v podstatě. Jedna frekvence je to frekvence 50 Hz, případně nějaké její násobky vyšší harmonické, které tam vzniknou, takže se nám do zesilovače nežádoucím způsobem naindukuje napětí z rozvodné sítě 230 V. Čili to je 50 Hz na z rozvodu. 230 V, 50 Hz. Tak a druhým ruším napětím je šum. Co je to šum? Šum je v podstatě náhodný signál, který vzniká nerovnoměrným pohybem elektronů, vlivem například tepelného pohybu uvnitř jak odporů a vodičů, ale především uvnitř polovodivých součástek, to znamená v zesilovači uvnitř transistorů. Takže je to náhodný signál, jak jsem říkal, abych se tady s tím nerozepisoval, vlivem nerovnoměrného pohybu elektronů v polovodičích a obsahuje všechny frekvence v náhodném rozložení. pokud opravdu obsahuje všechny frekvence rovnoměrně, tak se mu říká bílý šum, je to ekvivalentem bílého světla, kde bílé světlo obsahuje v podstatě všechny vlnové délky od červené až po fialovou na jednou. Pokud bychom se bavili o pojmu růžový šum, tak zase s ekvivalentem ke světlu růžové, červené a podobné světlo je pro delší vlnové délky, tedy pro nižší frekvence, tak růžový šum je šum, který je frekvenčně omezen, to znamená, s rostoucí frekvencí klesá to šumové napětí, klesá napětí těch jednotlivých signálů. Takže to je rušivé napětí brum a šum. A jak se dá ten odstup rušivých napětí měřit nebo určit? Tak po, pokud tohle je nějaké U2 maximální, tedy maximální možné napětí na výstupu zesilovače, aniž by ještě došlo k limitaci, ke zkreslení, to se teprve budeme bavit, co to je. A toto je u dvě šumu. Tak tohle ten rozdíl v decibelech je ten odstup rušivých napětí. To znamená, pokud my jsme zesilovače schopni vymáčknout signál o velikosti třeba... 2 volty. A pokud by si přidal vstupní signál, tak ten výstup už by na ty 2 volty nevylezl, protože ten zesilovač to z nějakého technického důvodu už neumí. A pokud po vypnutí vstupního signálu bych na výstupu naměřil 2 mV šumu, tak to znamená, že ten šum je tisíckrát slabší než maximální dosažitelná úroveň signálu. A a tím pádem tisíckrát to máte 20 logaritmus z tisíce je 60, takže odstup rušivých napětí takového zesilovače byl 60. Já se ještě opravím, ono, tohle to není Umax, oni jsou tady ty veličiny dvě, to Umax by bylo tady, U2 Max, zatímco tato je U2 jmenovitá. Odstup rušivých napětí je právě je právě rozsah mezi šumem a jmenovitou hodnotou, zatímco mezi tím maximálním, opět v decibelech, je to takzvaná dynamika. To znamená, že dynamika nebo dynamický rozsah může být o něco větší, než je odstup rušivých napětí. Tedy dám příklad, řekněme, že jmenovité napětí zesilovače bude 1,5 V, ale ten zesilovač zvládne řekněme nějaké 4 V. Tak v takovém případě by odstup rušivých napětí byl, a řekněme, že šumu tam bude zase ty 2 mV. Takže ten odstup bude menší než 60 dB, protože 2 mV a 1,5 V jsou o něco méně než 60 dB, ale dynamika by byla 4 V děleno 2 mV, to jsou 2000, to je nějakých 66 dB, tedy o něco víc. Takže to je odstup rušivých napětí. A poslední parametr zesilovače, o kterém se budeme bavit, je zkreslení. Ten zesilovač obsahuje transistory. Ať už diskrétní nebo v integrované podobě, a tím pádem obsahuje nelinární součástky. Nelinární součástky způsobí, že jeho převodní charakteristika není lineární. Musíme se podívat na to, co to je převodní charakteristika. Když vezmu třeba maximální nebo lépe ještě efektivní hodnoty napětí U1 a U2, tak ideální převodní charakteristika by byla takováto přímka. Vlivem nelinearit se ale může stát, že ta přímka bude trošku křivá. Já jsem to schválně přehnal, ona ta křivost je samozřejmě nepatrná, pokud je to správně navrženo. Ale v takovémto případě Výstupní napětí nebude lineárně závislé na vstupním a jestliže tady ze vstupní sinusovky to udělá výstupní sinusovku, tak tady nám to z té vstupní sinusovky udělá signál, který nebude úplně sinusový, který bude nějakým způsobem. třeba zkreslen, zase jsem to schválně přehnal. A tento signál, jakmile není sinusový, tak víme, že obsahuje takzvané vyšší harmonické, to znamená, v signálu jsou obsaženy další sinusovky, nebo ten signál lze složit z první harmonické, což je ta původní sinusovka, a ze sinusových signálů jejichž frekvence jsou celočícelnými násobky té první harmonické. A může obsahovat všechny harmonické až do nekonečna, nebo může obsahovat jenom některé, nebo může obsahovat třeba jenom liché, nebo jenom sudé harmonické, to závisí na typu zkreslení. Takže vlivem nelinearity polovodičových prvků v konstrukci zesilovače dochází k takzvanému zkreslení. To zkreslení se označuje písmenkem K, uvádí se v procentech a hodně zjednodušeně se dá říct, že se vypočítá jako napětí všech vyšších harmonických složek lomeno napětím první harmonické složky. On ten vzorec by byl složitější, je tam nějaká suma druhých mocnin podvod mocninou, ale to není v tuhle chvíli podstatné pro takovou základní představu. Je to, jsou to všechny vyšší harmonické, tedy počínaje druhou, lomeno první harmonickou. Některé prameny uvádí, že je to součet všech vyšších harmonických počínaje druhou, lomeno součtem všech vyšších harmonických, včetně té první. To jsou dvě různé interpretace zkreslení. A protože je to v procentech, tak krát 100. No, jak by se to zkreslení dalo měřit? No, já bych v podstatě vzal zesilovač, na jeho vstup bych přivedl například 1 kHz, signál o jmenovité úrovni. Na výstupu bych změřil ten signál a potom bych na výstup dal velmi účinnou a ostrou pásmovou zádrž právě na jednom kHz, která mi tu první harmonickou odfiltruje a zjistím, jaké je napětí těch zbylých harmonických pomocí voltmetru a když to podělíme, vynásobíme s tak nám to všechno vyjde. Takže jenom abych ještě schrnul, na závěr zesilovač je dvojbran, který má všechny parametry jako každý jiný dvojbran, tedy zesílení, zisk, kmitočtovou charakteristiku, vstupní a výstupní odpor a oproti pasivním dvojbranům má ještě navíc parametry odstup rušivých napětí a zkreslení. Děkuji za pozornost.